Ahojky, vítám vás u dalšího videa a dlouho už tady nebylo žádný takový rozbalovací video, takže dneska se tady vrhneme na rozbalování nějaký zase limitky Glanc Box Nature, takže to jsem pak hodně zvědavá, co tam bude, vůbec si nevím, nic jsem si o tom nečetla, takže se na to mrkneme spolu. Jak se omlouvám, že teda takhle hůhňám, ale jsem bohužel nachlazená, ale chtěla jsem to natočit pro vás, takže to prosím omluvte. Jinak je to takováhle obří těžká krabice, takže opravdu nevím, co tam všechno bude. Tak, jdem na to. S radostí vám tímto představujeme speciálně limitovanou edici Nature Box. Společně se značkami, které již dobře doma znáte, jsme pro vás připravili testování jejich nejnovějších řad inspirovaných přírodou a šetrných k životnímu prostředí. Pečlivě vybrané produkty k testování jsou výsledky inovací a nejnovější poznatků z oblasti účinnosti přirozených přírodních látek. Mysleli jsme i na co nejekologičtější cestu zásilky k vám. Tentokrát to není vyslaný ničím. No, kromě tohohle jednoho, tam není nic a je to jenom pro krabice, tak dobrý. Zásilka obsahuje rovnou dvojitou porci produktů k testování, takže tam bude asi, jestli jsem dobře pochopila, všecko teda dvakrát, abyste se mohli třeba podělit se svými blízkými, abyste mohli zkoušet produkty spolu. Tak to je hezký. Tak jdu teda se podívat, co tam všechno je. Jako první je tady něco na kuchyň s extraktem z citronu, s výtržkem z citronu od Cifu. Takhle. Nastříkejte na čištěný povrch, nechte pár vteřin působit, setřete suchým hadříkem. Takže nějaký přípravek na čištění kuchyně, tak to se těším, to určitě vyzkouším. Je to tady samozřejmě teda dvakrát. Dále tady od značky Seventh Generation něco na záchod, čistič toalet. To vypadá takhle. Voní to záchodově. Voní to hezky, takový svěží. Ještě jednou. Zase od značky Seventh Generation a teď je tady teda nějaký prostředek na nádobí. A tenhle je teda zvůní levandule a mentolu. Je, tak to bude hezky vonět. Skoro mám rýmu a moc toho necítím, ale tak aspoň trošičku, jo. Tady trošičku cítím tu levandule a pak mám rýmu, takže toho moc necítím. Takže na mytí nádobí. Dále je tu Domestos, bloky do záchodu. Ty se vždycky hodějí. A tohle teda cítím hodně, tohle je teda hodně aromatický i přes tu rýmu. A je to zvůní tangerine flower. Co to je v češtině? Nevím. Taková nějaká kytka. Pomerančový? To asi ne. To asi ne. Tak to nevím. Ale voní to hezky a teda hodně. Tak na tohle jsem hodně zvědavá a jsou tady tablety do myčky Sunlight. Já jsem vyzkoušela kdysi nějaký vzoreček právě tady toho Sunlightu a strašně dobře to umylo nádobí. A tady to by mělo být teda ekologičtější, než je ta původní verze. Takže jsem zvědavá, jestli to taky bude dobře mít, jako ta původní. To by bylo super. Takže to se teda těším. 38 tablet tam je. No tak tohle mám ohromnou radost. A je tady přípravek na praní, gel na praní od Serku. Zvůní kokosu a to voní už přesto to cítím, jak to krásně voní a myslím, že už jsem to možná i měla. Nevím, jestli tady tuhletu verzi Inspired by Nature, to nevím, ale tady to kokosový od Serku jsem měla. A úplně úžasný, taky myslím, že to bylo tady v nějakým boxíku. Takže to je naprosto skvělý. No, to bude čisto voňavo celé domácnosti. A tady ty přípravky od Seventh Generation jsou teda vyrobeny z přírodních ingrediencí, ne z ropy. Je to hodný pro lidi s citlivou pokožkou, neobsahuje to syntetický vůně a může se to používat, i když máte vlastní septik. A je to vyrobený teda z celý z recyklovatelného plastu, což je super. Takže tohle už je teda celý boxík, já myslím, že se tahleta limitka teda fakt hodně povedla. Je to zase něco aspoň šetrnějšího, něco trošku jiného, než tam bývá obvykle. A pak se těším na srovnání třeba s běžnýma těma prostředkama, které třeba občas používám. A tady s těma šetrnějšíma, jestli budou stejně dobrý. Tak to jsem teda hodně zvědavá, hlavně na tu kuchyň teda, a na ty tablety teda hodně. Takže budu testovat a když tak vám pak do vlogu řeknu, jaký byly, až to všechno vyzkouším. No, tohle je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba taky nějaký tady ty produkty vyzkoušíte a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!